Strana 47, cvičení 3C, přečteme si zadání. Narýsujte trojúhelník TUV, délka strany T rovná se 6 cm, délka strany U rovná se 6 cm, délka strany V rovná se 7 cm, jak se narýsovaný trojúhelník nazývá. Když se dívám na zadání, vidím dvě stejně dlouhé strany, třetí je rozdílně dlouhá, No, tak to dvě ramena stejně, dlou, stejně dlouhá, to by mohlo být rovno ramený. No, ale uvidíme, až to narysujeme, a nejdříve musíme rozhodnout, jestli to vůbec rysovat budeme. Tak, náčrtek od ruky, trojuhelník T u V, pojmenované strany. Tak, a teďka, jak jsou která dlouhá strana? T6 cm, U také 6 cm, V7 cm. A zda se to dá rýsovat, o tom se dá rozhodnout, na jakém základě. Jo, já už vím, Trojúhelníková nerovnost. Součet délek dvou stran musí být vždy větší než délka strany třetí. Tak, ale našmi my tady nemáme ABC my tady máme TUV. A ještě něco na zjednodušení mě radili. Sečíst dvě zkračí a porovnat s tou nejdelší stranou a to bude stačit. Takže U plus T, to jsou ty dvě kratší strany, by mělo být delší než strana třetí V. Takže dosazujeme 6 cm plus 6 cm by mělo být více jak 7 cm, tak to jo. 12 cm je více jak 7 cm. Tak, tento trojuhelník se dá narýsovat ještě pro jistotu. 7 plus 6 rovná se 13, je větší než 6. A jo, 7 plus 6, 13 je větší jak 6. Takže to odpovídá, jdeme na konstrukci. Pravítko, ale počkat. Mm -mm. Já než se pustím do té konstrukce, já si napíši takový postup, ale vy si ho psát nemusíte. To je jenom, abych nezapomněl, co postupně mám dělat. Takže, jak to bude? Za prvé, čím začnu? Touhle stranou, takže délka úsečky TU, narýsujte u rovná se 7 cm. A potom, když budu mít tuhle tu stranu, tak budu hledat tenhle bod. A tenhle bod, to je vlastně průsečík dvou kružnic. Jedna je ze středu T, takže kružnice K se středem T a poloměrem to je ta vzdálenost, ta délka té strany, 6 cm. Tak. A druhá kružnice, třeba kružnice M, ta bude mít střed U a poloměr, jo, zase těch 6 cm. No a až je narýsuji, tak se mě tady protnou a vznikne bod V. No a když budu mít bod V, tak dodělám ten trojúhelník a dodělám ho úsečkama strany T, V a ještě V, U. A pokud tohle to všechno zvládnu, tak budu mít hotový trojúhelník T, UV. Dobře. Tak, posunu si papír, abych měl možnost rýsovat. Tak, trošku natáhneme pravítko a co jdeme dělat? Jdeme dělat tady délka úsečky TU 7 cm. Tak, T a 7 cm. Tak délka úsečky TU 7 cm. TU, tak. Teďka ty dvě kružnice. A pozor, ty kružnice budou mít stejný poloměr, takže mě stačí vzít jednou do kružítka 6 cm. Tak teďka bych přesně dal k nule. Roztáhneme kružítko na 6 cm. Ještě trošku pravítko dáme pryč a nejdříve e, str, tady do bodu T, to bude střed, tak kousíček nahoru a stačí nám část té kružnice, no tamhle jsem to teda čárnul do toho psaní, no není to moc hezké, ale nedá se nic dělat. A teďka tu druhou kružnici má střed v bodě U a také 6 cm, takže jsem s kružítkem nehnul. Tak a teďka stačí tak, abychom, aby se ty kružnice protnuly. Tak a čili jedna kružnice narysovaná, druhá kružnice narysovaná a průsečík, jo, jedna se jmenuje K, druhá M, popisovat všechno. A teďka mám tady ten bod V tady. Výborně. Takže dorýsujeme ty strany, to mám tam v bodu 5. Tak jo, je to 6 cm. Takže to je ta strana TV a nyní tu stranu V, U. Tak, taky dobrý. Taky to máme přesně. Tak. No, a trojuhelník TUV je na světě, takže zápis. No, a tam na začátku byla ještě otázka. Teď se k ní musím, jak se narýsovaný trojuhelník nazývá. Takže se na něj podíváme. Já už jsem si tam na začátku říkal, dvě strany, stejně dlouhé, třetí jinak, čili dvě, jako kdyby dvě ramena. Takže to bude rovno. Rámený trojúhelník TUV. Tak, a to by bylo všechno. Takže jsme dokázali podle tohle toho zápisu sestrojit rovnoramený trojúhelník.